Večer, vítejte na podcastu, nebo dobrý den, dobré poledne, dobré odpoledne, pokud právě obědváte, kdykoliv si nás naladíte, jsme tady, nebo dneska jsem tady vlastně zase jenom já sám, ale to nevadí, protože se stejně hodně dozvíte. A vítám vás u podcastu The Show With No Name, už epizody číslo 27. A my jsme minule na konci podcastu, který vyšel někdy v březnu, o filmu Pat Garrett a Billy Kid, tak jsme tam řekli, že příštím filmem bude film Drákula, Terence Fishera s Peterem Cushingem a Christopherem Lee. A to sice platí, toho Drákulu máme v plánu, ale všechno možné se seběhlo, takže v tuhle chvíli to nevypadá, že bychom se v dohledné době dokázali domluvit na to, abychom se na ten film podívali a ten podcast udělali. Přičemž to vypadá, že bychom snad mohli být i zase jednou čtyři. Takže, co s tím? Říkal jsem si, že určitě to bude, ale vypadá to, že někdy za hodně dlouho. A abychom nestráceli čas čekáním zase nějakou další půlroční pauzou mezi jednotlivými epizodami, tak jsem si říkal, že udělám teď jeden díl sám, uvidíme, jestli ještě nebude mezi tím nějaký další. A tím nebudete muset tolik čekat. Když už jsem zmínil minulý díl o filmu Pat Garrett a Billy Kid, tam jsem si stěžoval na to, že zatímco spousta kravin vychází na Blu-rayích a dokonce u Full HD discích, nebo ne Full HD discích, jak jsou 4K, Ultra HD, tak Pat Garrett a Billy Kid má naposled vydání DVDčko z roku 2005, nazdar. To se sice pořád dá sehnat, ono možná byly nějaký dolisky, to nevím. Každopádně zatím je to poslední verze. No a krátce po tom, co jsme ten podcast vydali, tak firma Criterion oznámila, že vyjde Blu-ray na, právě s tímto filmem. Je teda pravda, že to neoznámila přímo firma Criterion, ale filmař Alex Cox, který se podílel na vzniku nějakého bonusového materiálu. Takže zatím se mi nepovedlo najít, kdy by to mělo vyjít. A fanoušci docela přemýšlejí o tím, kterou verzi firma Criterion na svůj Blu-ray použije. Přičemž u firmy Criterion, která se specializuje na vydávání zejména teda uměleckých filmů, ale zároveň, která těm svým Blu-rayům a DVDčkům dává obrovskou péči, tak, že tam by snad byli i schopni zajistit všechny tři sestřihy. Jsou i menší firmy, které to dělají, k tomu možná když tak za chviličku. Každopádně Pat Garrett a Billy Kid držím palce nám všem, kteří ten Blu-ray chceme, protože tohle je film, který si péči zaslouží a který bych rád viděl v nějaký pěkný kvalitě, pokud možno v té plné Turnerově verzi, nebo kdyby někdo ten film nově sestříhal a udělal tu verzi tak, jaký mám já, to znamená nevynechávat nic zásadního a trochu to přece jenom ale zrychlit, tak by to bylo super. Jak jsem mluvil o tom, tak není firma Criterion jediná, která tomu tu péči dává. A firma Arrow je tím taky proslulá, ostatně mluvil jsem v jednom z předchozích dílů, když jsem ukazoval ty Blu-ray boxety, tak jsem tam mluvil o Blu-ray boxetu Gamery a od skoro každého filmu jsou tam dvě verze, někdy dokonce tři různý sestřihy jednoho filmu u takovýchhle zapomenutých japonských béček s přerostlou želvou. Stejně tak v současné době vyšla na Blu-ray u firmy 88 Films, ale mám pocit, že nějak ve spolupráci snad s firmou Kino Lorber, nevím,
Nevím, kdo to přesně vydal, mám to objednaný, nemám to v ruce, ale vyšel na Blu-ray konečně film s Charlesem Bronsonem, Violent City, Cheetah Violenta. Používá se název Brutální město, který někdo přeložil z němčiny na VHS-ku rychlodabovanou, tak ten název já mám pocit, že úplně neodpovídá. Stejně jako neodpovídá ten název The Family, který tomu dali Američani po znovu uvedení po tom, co byl uveden do kmotr. Každopádně film Violent City vyšel na Blu-ray a to najednou ve třech různých sestřizích. V nejdelším plném italském, v trochu zkráceném prvním anglickém pod názvem Violent City a dost domrtě zkráceném sestřihu s názvem The Family. Přičemž každá ta kopie je jiná. Není to v tom, že by vzali jednu kopii zremastrovanou a jenom ji stříhali. Ne. Všechny tři ty verze naskenovali nově. Italská je podle recenzí v nejlepší kvalitě, naopak The Family. Ta vypadá opravdu jako film, který se promítal v nějakém autokině nebo v nějakém levném kině, kde ty filmy kolovaly celý den na okraji města. Takzvaný ty grindhousy. Takže na to se těším, až mi to přijde. Jinak, když už teda o tom, co nemám, ale mám objednáno, tak mám objednáno Blu-ray s filmem Minnesota Clay a to nevím ani kdo vydal. A pak ještě Blu-ray s filmem 6 žen pro vraha, to vydala pro změnu firma Arrow, takže tam bude určitě spousta bonusů. Tak. To by bylo asi tak k tomu, asi tak na ten úvod. První rubrika, kterou jsem zavedl před několika epizodami, ale v podstatě se obě dvě objevily jenom jednou, tak se jmenuje Zaměřeno na knihu. Minule jsem nějak o žádné knize sám nemluvil, jenom jsme probrali fantasy knihy, které četli moji spolu podcastníci. Jestli tohle slovo neexistuje, tak jsem ho právě zavedl. Takže ten, kdo dělá podcast, je podcastník a ten, kdo s ním dělá podcast, je spolupodcastník. Pamatujte si to a zaneste to do slovníku spisovného jazyka českého. Já se dneska na knihu podívám a překvapivě to bude poezie. Je to možná knížka, kterou jste nikdy nečetli od autora, kterého možná znáte, pokud znáte, jako překladatele. Autorem básnické sbírky je Josef Hiršal, český básník, který je asi nejznámější tím, že asi nejlépe a nejúplněji převedl do češtiny básně Christiana Morgensterna ve sbírkách jako Šibeniční písně, ale ono to vychází pod různými názvy. Ty Hiršalovy překlady Morgensterna jsou asi ty nejproslulejší, takže většina lidí ty básně bude znát pod názvy jako Košilela a Veliké Lalula a Noční rybí zpěv a Zeměplas. A Morgensternovy básně, pokud ty znáte, tak pro překladatele opravdu skýtej spoustu možností, jak to přeložit, protože jsou to hrátky se slovy. Jo? Takže básnič Zeměplas se v originále jmenuje Werwolf, a což bychom normálně přeložili jako vlkodlak, ale to právě nejde, protože v té básni jde o tu hříčku s tím ver, kdo, takže tam pak jde o to skloňování toho zájmena. A s tím si právě musí ti překladatelé poradit. Hiršal to změnil na plaza, takže pak tam kloskulně země, plas z tebe, plas a tak dále. Existují překlady jako vampír, jo, a tak podobně. Upřímně nejlepší překlad té básně, který nejlíp zachoval ten for, je překlad z doby asi před 2 lety, na který jsem náhodou narazil, kde se místo Werwolfa na hřbitov za tím zemřelým učitelem vydává Covid. Jo, a pak tam ten originální německý vtip je dodržen. Takže Šibeniční písně, ale nejsou to sbírka, o kterých chci mluvit. Tohle je autorské dílo přímo Hiršalovo, jmenuje se Parkař. Ale není to zase něco tak zcela originální. Oni jsou to totiž parodie. Josef Hiršal
pokud se nepletu někdy zhruba v době svých studentských let, tady mám úvod, že to je z 50. let, tak pro zábavu si psal parodie na klasické české básníky a do těch všech těch básní jako společný motiv zahrnul párky. Nevím, proč zrovna párky, ale pak je to poměrně něco, co se v těch lyrických verších úplně neobjevuje. Jo. A začíná, ty básně jsou seřazené podle data narození autora, takže začíná se Karlem Ignácem Támem, přes Antonína Jaroslava Puchmajera, Jána Kolára, Františka Ladislava Čelakovského, Máchu samozřejmě, Erbena, Borovského, Nerudu, až třeba přes Bezruče, Šrámka, Nezvala, až někam, poslední je Vladimír Holan. Takže asi taková ta generace těch 30. let, která nejvíc potom toho Hiršela ovlivnila. Já bych přečetl nějakou ukázku. Řekněme, že autor, který je poměrně proslulej, na kterým to půjde dobře předvést, co, o co jde, tak je Jan Neruda, takže bychom si mohli přečíst ukázku párků podle Jana Nerudy. Jan Neruda. Proč bychom bloudili po lesích? Zajdeme na vikárku. Kolik je hvězdiček v nebesích, tolik je v hospodě párků. Vesmír prý vařícím kotlem je, kde vře to šumí a praská, a tak i párečky zahřeje var, který jmenují láska. Párky jsou jako ty hvězdičky, hřejí se, pálí a chladnou, a proto do té své světničky nepozvu hvězdičku žádnou. Tak, u Borovského je to zase samozřejmě parodie na jeho epigramy. V Kutné hoře na faře nekrmí se buchtou, pán Bůh dělá párkaře, párek farář s kuchtou. Tak. Ukázka z Erbena zase samozřejmě připomene asi nejvíc vodníka z Kytice. Černé dveře na petlici, matka s dcerou ve světnici. Na petlici černé dveře, matka s dcerou u večeře. Co to máte na talíři, matko má? Co to máte na talíři? Ty dva prsty na mě míří. Míří? Ach ne, Bůh pomozi. Ty dva prsty na mě hrozí, matko má. Nic se neboj, jest ten párek, dcero má. Nic se neboj, jest ten párek. Jeď to pouhý z lásky dárek. Od milého jsem jej vzala a tobě jej vařit dala, dcero má. Řekněte mi, kde můj milý, matko má. Řekněte mi, kde můj milý, ani jsme se nespatřili, matko má. Dnes ráno byl ještě svěží, dcero má. Dnes ráno byl ještě svěží a teď na hřbitově leží, dcero má. Na petlici černé dveře, dcera vstala od večeře. Černé dveře na petlici, dcera matce vražednici vyšla chystat šibenici. Tak opravdu ty básně, který člověk zná, že jo, ty předlohy, ty původní autory, tak tam opravdu se pobaví, protože opravdu to je jako kdyby to z těch jejich sbírek vypadlo. Samozřejmě chce to, aby se člověk pobavil, znát tu klasiku. Jsou tam pak básníci, u kterých se úplně nechytám, protože jsem je nikdy nečet. Nikdy jsem neskoušel třeba Otokara Březinu, protože už jenom z toho, co jsem se o něm dozvěděl při školním vzdělávání, tak mi připadalo, že bych jeho básně asi nepochopil. A to samý Karel Hlaváček a další a další. Většinou čím modernější, tak může to být. Prostě člověk by měl znát toho, tu předlohu. No. Třeba o tom u Volkra se trochu chytí, u Nezvala. Saxofon Jana Kubíka z desky Kuře v hodinkách nám odstartoval další rubriku a tou je top 3. Přemýšlel jsem, co dát, aby to nebylo všechno na jedno brdo, ale nakonec top 3, pro kterou jsem se rozhodl, trochu předznamenává téma dnešního filmu, o kterém se budem bavit. Asi jsem ještě neřekl, že to je film Diabolik od Mária Bavy. A trojka, kterou jsem vybral, tak souvisí s tím filmem proto, že Diabolik je adaptace komiksu a moje top 3 nebudou čistě top 3 komiksy, ale budou to top 3 díly Asterixe. Asterixe, kterého
znám, řekněme, to, co psal Gostiny, tak znám velice dobře těch prvních pár dílů, kolik jich bylo, no pár, většinu, no 24. Po smrti Gostinyho, tak jsem některé ty díly ještě četl, ale už jsem, ale tak jako jednou, už jsem se k ním nikdy nevracel. No a potom ty díly, které tvoří už i noví autoři bez Uderza, tak jsem snad prolistoval ten první a ty další, já myslím, že byly zatím dva, tak jsem neviděl, nečetl. Takže top 3 Asterixu, top 3 komiksů s Asterixem, nebudu do toho plést ty filmy, protože bychom zase se museli bavit o těch kreslených filmech, o hraných filmech. U hraných filmů top 3 ani nejde dát, tam to je prostě jasný, že jo, byly 4, z toho jeden dobrý, jeden moc praštěný a jeden totálně nekoukatelný a ten čtvrtý už se radši nekoukal. Tak, jdeme na ty komiksy. Asterix se vytvořili teda René Goscinny a Albert Uderzo někdy v 50. letech, tuším první díl z roku 59. A to byl díl Asterix a Galové. Ten není mojí top 3, nebude to řazený. Bude to tak nějak, jak si vzpomenu. Ale určitě by do trojky mých nejoblíbenějších Asterixů patřil díl Asterix a Kotlík. Asterix a Kotlík, protože jednak to byl asi první Asterix, kterého jsem četl. Ale za druhé, Asterix a Kotlík je dost kvalitní díl, ve kterým si Asterix musí poradit s dost nečekaným problémem. Po kraji projíždí výběrčí daní, který přijede i do jedné sousední galské vesnice. Vypočítavý náčelník se rozhodne, takže rozhodne se, že dá svoje peníze do vesnice, které velí Panoramix Majestatix, a Asterix je vybrán, aby ty peníze ochraňoval. Jenže Asterix na hlídce usne a druhý den ráno jsou peníze pryč. Takže Asterix se vydává ty peníze najít nebo sehnat kotlík plný peněz, protože ty peníze byly uložené v kotlíku. Takže se vydává sehnat kotlík plný peněz, aby náčelníkovi té sousední vesnice jeho ztracené zlato vrátil. Přičemž Obelix se samozřejmě vydává na cestu s ním a spolu se dostanou do spousty zábavných a mnohdy napínavých příhod, ať už je to tradiční potkání pirátů, tentokrát jsou na souši z lodě udělali hospodu, aby se nějak uživili, ale to nezabrání Asterixovi a Obelixovi, aby jim to tam vymlátili. A potom se třeba dostanou do římského divadla, plánují vyloupení banky a tak dále, až dojde k nečekanému nebo překvapivému možná rozuzlení, jak to celé bylo s tou loupeží. Takže tenhle díl patří určitě k těm nejzábavnějším, určitě k těm zábavnějším pasážím patří jednak to divadlo, jednak pokus Obelixe a Asterixe, aby si vydělali ty peníze obchodem, takže uloví divočáky, které ještě v lese Obelix sám sní, a pak se snaží prodat na tržišti, nebo když se snaží vyhrát peníze bojem v aréně a tak dále a tak dále. Tohle je duším v pořadí, já teď nevím, kolikátý 13. sešit, někdy z poloviny 60. let, možná z konce skoro. A další díl, na který bych si určitě vzpomněl, tak je Asterix a slavný štít, což je myslím trochu starší díl. Jde v něm o to, že Cezar se rozhodne, aby Gali pořádně pokořil, tak přijít do Galie na přehlídku a nechat se nést na štítu, který mu odevzdal Vercingetorix, když kapituloval. No a tak se Římani dají do hledání toho štítu, protože neví nikdo, kde je. Mezitím Obelix a Asterix doprovázejí svého náčelníka Majestatixe do lázní, kde se nějakým způsobem, teď už nevím, jak doví, že tam hledají ten štít. Jo, oni se setkají s tím vinopalníkem, který se jmenuje Vinopalnix, a ten
tam se právě zamotají do toho pátrání těch Římanů po tom štítu. Nakonec i kde zase, je tam nějaká záhada, to, jak je nakonec vyřešená, tak je poměrně překvapivý a tudíž všechno vede k různým veselým situacím. Tady asi nejzábavnější postavou je římský legionář, který se neuvěřitelným způsobem fláká v práci, takže když zametá dlažbou, tak zamete půl dlaždice, pak si odpočine, pak zamete druhou půlku dlaždice, pak jde na oběd, pak zamete další půlku dlaždice. Takže tohle je určitě jeden z těch lepších dílů. Určitě jeden z těch zábavnějších, asi z mých oblíbenějších. Ale je pravda, že už jsem ho delší dobu nečet. Určitě, jestli jste ho četli, tak si asi vybavíte ty slovní hříčky s přízvukem, který místní lidé v té oblasti, kde se děj odehrává, mají. Že tam vlastně šišlají, ale Obelix to nedokáže dobře napodobit. Tak, no a třetí díl, který bych zmínil, tak by byl asi díl Nesvár. Nesvár je netypický v tom, že v něm vlastně Asterix nejde na žádnou dalekou výpravu, ale všechno se odehrává ve vesnici, kam Římani pošlou takovýho chlapa, který dokáže totálně rozvrtat úplně všechno a všechny proti sobě poštvat. No a to samozřejmě vede k tomu, že celá vesnice se rozhádá, Asterix je vypovězen z vesnice a tak dále a tak dále. Do všeho se zapojuje úžasně nic nechápající Centurion z blízkého tábora, teď si nejsem jistý, jestli to bylo Aquarium nebo Malbonum nebo Grogarum. A ten Centurion je zajímavý tím, že jeho kreslená podoba vypadá jako Lino Ventura. Takže, no, možná škoda, že tenhle díl nenatočili někdy už v 70. s Venturou právě v roli Centuriona. I když, co jsem tak o něm četl, tak on by roli římského Centuriona asi nevzal. Takže, to je ten třetí díl, který vlastně typicky je o to vtipnější tím, o co se vlastně ti vesničani hádají. Mezi těmi prvními díly, co psal René Goscinny, ale se poměrně těžko vybírá opravdu to nejlepší, že jo, tam jako z dalších dílů, který bych vypíchnul, tak určitě už jeden z prvních Asterix s Gladiátorem, kde se dostanou do Říma, Asterix, jak se to jmenuje, Asterix a Gótové, Asterix a Testa kolem Galie, ne kolem světa, Asterix a Kleopatra, určitě klasika, Asterix Británie, klasika, souboj náčelníků, kde a jo, to je ten díl, kde Panoramix ztratí paměť. Potom určitě Asterix a Normani, Asterix Helvéci. Jo, takže řekněme, že ty slabší díly jsou prakticky jenom asi 3-4 z toho celého. Asi je to 24 dílů. Možná 23, nevím. Řekněme, že ke konci už asi Goscinny mu trochu docházel dech, takže mezi těmi spíš posledními jsou ty slabší díly. Já teda moc nemusím ani ten sešit o těch olympijských hrách, ale není zdaleka tak hrozný jako jeho filmová hraná verze. Co se týče těch animovaných filmů, tam je to tak jako ode zdi ke zdi. Jednička je taková poměrně bez nápadu. Asterix a Galové, potom Asterix a Kleopatra je celkem fajn až na ty písničky. 12 úkolů pro Asterixe je to nejlepší, co vzniklo. Asterix a Překvapení pro Cezara se dá. Asterix a Velký boj asi taky. Asterix Británie je celkem fajn. A Asterix dobývá Ameriku byla hrůza. Ale to už byla ta předloha, že jo, Asterix a Velká zámořská plavba. Tak, to by byla naše dnešní druhá rubrika a teď nás Znělka přenese k našemu hlavnímu tématu, k filmu Diabolik. Takže jsme zpátky a můžeme se věnovat našemu hlavnímu programu, což je film Diabolik, film z roku 1968. Film, který byl vytvořen podle komiksu. A ten komiks byl vytvořen překvapivě ženami. Ten komiks byl vytvořen tuším v roce 1962 a já nevím, jestli vyšel třeba knižně Fantomas před
tímhle tím komiksem. Já nevím, jestli vyšel Fantomas třeba před tímhle komiksem, ale Diabolik je jim dost ovlivněn. Tak jako Fantomas je totiž Diabolik a super zločinec, který vykrádá největší podniky, vykrádá největší klenotnictví, nejcennější věci a tak dále, tropí si žerty z policie a ta se ho snaží dotknout, dostihnout. Tak jako musím znova, tak jako Diabolik, Ježíš Maria, tak jako Fantomas má svého proti v postavě komisaře Živa, ve filmech ho stvárnil, jak víme, Louis de Finé. A tak Diabolik má svého protivníka v postavě komisaře Jinka. Ten se ho snaží dostat tak jako Živ Fantomase. Co ovšem odlišuje Fantomase od Diabolika, není jenom to podoba toho kostýmu, ale i to, že nečetl jsem teda ty knihy, ale postava Heleny v knihách, pokud se nepletu, tak je dvojzačná. Pokud postava Heleny ve filmech je prostě jeho protivník Fantomasův, je to přítelkyně novináře Fandora, který se rovněž snaží Fantomase dopadnout. Diabolik má ženskou přítelkyni, která se jmenuje Eva Kantová. Eva Kantová je v podstatě naprosto oddaná Diabolikovi, Diabolik jí, vlastně většina toho, co krade, tak krade pro ní. To možná vychází i z toho, že vlastně autorkami byly sestry Angela a Luciana Giussaniovi, nebo Giussaniovi, a ty právě ten komiks začaly vydávat v roce 1962. A ten komiks byl tak úspěšný v Itálii, kde teda ty komiksy nevycházely v podobě, v jaký známe komiksy třeba v Americe nebo ve Francii nebo tak. Vlastně každá ta země měla vlastní styl toho, jak ty komiksy vychází, že jo? V Anglii to byly třeba především ty novinové stripy, v Americe ty 30-stránkový sešity plný reklam, v Evropě sešitový novinový nebo časopisecký vydávání a potom svázání nějakých 44 stránek do alba. A v Itálii vycházely komiksy v kapesním formátu A6 a to znamená, že se třeba na stránku vešly 2-3 obrázky, ale zase těch stránek bylo třeba kolem stovky. Jo, takže ten příběh byl rozkreslený trochu jinak, než jsme zvyklí. Vlastně dá se říct, že asi i v trochu větších panelech. A ty komiksy vycházely černobíle, jo, nevycházely v barvách. Vycházeli pouze černobíle. V roce 1998 v té době ještě italský producent, který ale už v téhle době měl konexe do Ameriky a potom tam přesídlil, Dino De Laurentiis, tak přichystal vlastně dvě adaptace úspěšných evropských komiksu, a to je jednak Barbarella francouzská a jednak právě Diabolik. S tím, že Barbarella jakožto celosvětová senzace, o který se mluvilo i u nás, přestože tu nesměla samozřejmě být, tak Barbarella byla koncipována jako světový film, takže v něm hrali hvězdy světového filmu ze všech možných zemí, včetně Jane Fondové, co by hlavní hrdinky. A hrajou v tom Italové, Britové, Francouzi a tak dále a tak dále. Režíroval to francouzský režisér Roger Vadim. No a Diabolik byl sice taky míněn jako prodávání do světa, ale zároveň je to ryzeji, řekněme, italská produkce. Což se odvíjí od toho, že pravděpodobně Diabolik stál méně peněz, o dost méně asi než Barbarella, a že byla jeho režie svěřená režisérovi Mariovi Bavovi. Mario Bava není člověk, kterýho byste čekali jako režiséra komiksového filmu. Mario Bava byl totiž proslulý
jako tvůrce hororu. Mario Bava, a k němu pozděš. Napřed si povíme vlastně, o čem ten film je a co se mně vlastně dovíme. Ty komiksy od Diabolikovi u nás nevyšly, pokud se nepletu, z italských komiksů u nás vyšlo snad akorát pár dílů Texe a ještě nějaký další série, který vydávalo nakladatelství Nový komiks někdy kolem roku 2005. Jo, byly asi 4 různé série, z kterých vyšlo, já nevím, 2, 3, 4 svazky a pak to nakladatelství pro nezájem to vydávat přestalo a zkrachovalo. Takže A Diabolik se neobjevil mezi těmi komiksy, které by u nás vyšly, stejně jako se tam neobjevily další jeho odvozeniny, jako byl třeba Podobný zloděj Kriminál, jehož série vycházela v letech 64-74 a byly podle ní natočeny 2 filmy. Ve stejné době vycházela série Satanic, od tentokrát o ženské lupičce, taky podle ní byl natočen film a další a další a další. Takže Diabolika z komiksu u nás neznáme. Já mám, nějakým způsobem se mi povedlo najít v jednom českém antikvariátu jedno starší vydání Diabolika, ale je to samozřejmě všechno italsky. Dneska samozřejmě jsou stroje, s pomocí knih si to můžu přečíst, že jo, stačí telefonem se správnou aplikací načíst tu stránku a přeloží mi všechny texty do češtiny, ale zatím jsem to neudělal. Takže Diabolika jsem nečetl. Tudíž nevím, jestli ten film vychází třeba z jednoho sešitu nebo ze 2, 3. Na mě teda působí tak, že vychází ze 2, 3. Nebo to tak nějak. Protože ten film, a já u něj vlastně nemůžu moc spoilovat, i když úplně spoilovat nebudu, asi protože nepočítám, že moc lidí ten film vidělo, ale není to stejně moc, protože jestli něco ten film nemá, tak je to nějaký plynulej děj, jo? Že by postavy, obvykle, že jo, klasická výstavba filmu. Máte nějakou expozici, tam se ukáže, co postavy chtějí a kdo jsou, pak se o to začne jednat a na konci máme nějaký rozuzlení. Tohle je spíš jako taková série příhod. Takže hned na začátku vláda jakési evropské země posílá zásilku 10 milionů dolarů, no a udělá pod vedením Jinka, kterého hraje překvapivě Vishal Piccoli, dostanu se k tomu obsazení později, tak pod vedením inspektora Jinka udělá různá bezpečnostní opatření, no a ta samozřejmě Diabolik snadno prolomí, dostane se k těm penězům a zdrhne s nima. Uteče do svého úkrytu, který má hluboko pod zemí, a tam na něj čeká jeho milenka Eva Kantová a tam v podstatě se dozvíme, že důvod, proč ty peníze v podstatě krade, je v podstatě pro zábavu. Co s nima udělá, když si to o tom spekuluje ministr a Jinko, tak Jinko řekne, udělá s nima něco, na co by nikdo jiný nepřišel. Něco, co se může zrodit jenom v jeho hlavě. No a pak zjistíme, že ty peníze rozházel po posteli, na který se s Evou miluje. Jo, takže tam nejde v podstatě o nějakoukoliv zjištnost, ale spíš o takový rebelství, svouru proti tomu systému, v podstatě to, že může zatopit tý policii, může zatopit tý vládě a tak dále a tak dále. Na těch penězích samotných mu nějak nezáleží. A dobře, já k dalším věcem později. Takže prostě dlouho Diabolik je v té skrýši a zatím sledujeme, co dělá policie, když se ho snaží najít. A policie pod vedením Jinka přijde na nápad. Jinko se totiž místo Diabolika zaměří na mafiánského bose Valmonta, který ho hraje Adolfo Celli, který ho možná znáte, z Thunderballu určitě s Bondem. No a tak dlouho mu šlape na paty, překazí mu různý obchody s drogama a tak dále, až Valmont, aby tomu nějak zabránil, tak přijde na nápad, že teda se pokusí sám dopadnout Diabolika, aby měl
aby mu policie dala pokoj. Jo, takže Dobolika předá ho policii a tomu dá pokoj. Džinko s tím tohle dohodu uzavře a připraví další plán. Ten spočívá v tom, že bohatá lady, která navštíví tu zemi, tak má vzácný smaragdový náhrdelník, po kterém zatouží Eva Kantová, takže Diabolik se ho vydá ukrás, čím Džinko počítá, že Diabolik půjde po tomhle náhrdelníku, když je tak vzácnej. No a v tu samou chvíli na tom zámku operují i Valmontovi muži, kteří si všimnou té Evy. Takže zatímco Diabolik ukradne ten náhrdelník s tím, že má s tím nějaký obtíže, jo, máme tam třeba scénu, jak zlejza holou zeď toho zámku, tak Valmontovi muži stopují tu Evu Kantovou a unesou ji. Potom vlastně Diabolika kontaktují a řeknou mu, že ji pustí, když jim přinese 10 milionů dolarů a ty smaragdy. No a Diabolik se rozhodne, že jim ty smaragdy přinese a pak se stane různá schoda různých okolností, různá akce a tak dále. Nakonec teda Eva je osvobozená, Valmont je po smrti, sorry spoiler, a Džinkova pasta se nesklapla. Ještě zdaleka nejsme na konci, protože následně vláda vypíše odměnu 10 milion dolarů na dopadení Diabolika a Diabolik se naštve a znehodnotí peníze. No a zničí v podstatě všechny záznamy u deník, zničí i v podstatě veškeré finance, které má ten stát k dispozici. No a Džinko se rozhodne nalákat, on se ho vlastně v tu chvíli ani nerozhodne na nic nalákat. On tam jde o to, aby se všechno zlato z té země, aby bylo prodáno za peníze, aby ty peníze nějaké získala. Takže udělá obrovský 20-tunový ingot zlatý, který zataví do ocely. No a převáží to vlakem s různými bezpečnostními opatřeními. No a Diabolik samozřejmě po tomhle zlatě jde. No a tahle ta loupež teprve směřuje po tomu závěrečnému zakončení toho filmu. Jak jste sami slyšeli, tak je to prostě sled různých příhod. Jo? Začátek vypadá, že dobře, že by tam mohl ten děj být, že by to mohlo celý spočívat v tom, že se Diabolik snaží tu svoji přítelkyni vysvobodit a že se rozhoduje, jestli jsou pro něj cennější ty smaragdy nebo ona a tak dále a tak dále. Ale to se strašně šmahem vyřeší a pokračuje se tak jakoby prostě jo, tak byl konec předchozího dílu a teď tady máme další díl. A v podstatě to má takovouhle seriálovou kvalitu. Jo. A upřímně, jestli to k něčemu má blízko, tak to ani není moc ta Barbarella z toho samého roku, přestože nějaký podobnosti bychom tam našli, ale má to podle mě blíž k Batmanovi z 66. Protože to má prakticky stejnou seriálovou strukturu, s tím teda, že Diabolik je zároveň Batmanem i Jokerem. A řekneme, že Valmont by mohl být tučňák. Jo, a teda nejsou tam samozřejmě žádné takové věci jako napsané efekty zvukový úderů a tak dále. Není to ani tak přímočará komedie, i když jsou tam scény, které jsou k smíchu, jsou tam scény, které mají k smíchu a moc nejsou. Tak, tenhle film De Laurentiis udělal v podstatě, dá se říct, vedle té Barbarelli ve stejném roce. A je na něm vidět, že mu nebyla asi věnovaná úplně stejná péče. Je to trochu netypický film v tom, kdo se na něm vlastně podílel. Když to produkuje De Laurentiis, tak by člověka nepřekvapilo to nejlepší obsazení, který může být. Michel Piccoli tohle splňuje. Michel Piccoli, že jo, herec francouzský, známý ze spousty třeba i uměleckých a různých významných filmů. Hrál nejenom ve francouzských, ale i
anglických filmech, amerických, před Diabolikem z významných rolí bychom určitě mohli jmenovat film Pohrdání Jean-Luc Godarda, kde si zahrál vedle Brigitte Bardotový, zahrál si ve filmu Lady L s Sophie Lorenovou a Paulem Newmanem, zahrál si v Krásce dnes s Catherine Deneuve, rok potom hrál u Hitchcocka ve filmu Topaz. Jo, já jsem ho určitě viděl ve filmu s Linem Venturou, který se jmenuje Probuď se špioné. Takže je to herec, který trochu je překvapivý, že hraje v takovémhle komiksovém filmu. Budíš, je to v podstatě, dá se říct, na ty italský poměry velkofilm. Proč ne? Hlavní roli Diabolika dostal John Philip Law. John Philip Law byl, pokud se nepletu, tak byl původně model. Chviličku, než se to otvírá. Tak, no, začal hrát už někdy začátkem 60. let, ale potom se přesunul teda do Itálie a vlastně jednu z prvních významných rolí měl v Muži proti muži s Lee Van Cleefem, kde hrál jeho mladýho společníka, který se chce pomstit, to jste asi viděli. No a právě hrál i v té Barbarele, kde hrál roli polonahého slepého anděla, tuším, že se jmenoval Paigar, takovou nejikonečtější postavu z té Barbarely. No a přestože to není ani zdaleka hlavní role. A právě tady dostal hlavní roli Diabolika, s tím ale, že Lon nebyl dobrý herec a v podstatě hlavně jde o tu jeho postavu, o to, že je buď v tom těsném kostýmu, nebo ve scénách s Marisou Mel je nahej, i když jako samozřejmě nic v tom není vidět. A to ani u ní samozřejmě. No a v podstatě nemá, celý film prochází s jedním kamenným výrazem, ani tím hlasem nějak moc nepracuje a ta jeho postava sama o sobě není v podstatě tak nějak moc zajímavá a na té zajímavosti nějak jako herec nepřidává. V podstatě to prochází jako, tak jako dost strnule. Asi by se dal najít lepší Diabolik. Nevím, jestli to takhle třeba odpovídá tomu komiksu, ale nevím, no. Bylo se mi v tom za stolik nelíbí. Marisa Mel, která hraje Evu Kantovou, tak oba dva v podstatě jako kdyby vypadly z modního katalogu. Jo. Ona taky v podstatě hlavně pozuje, jestli v tom řekne 10 vět, tak je to hodně. V každém snímku, v kterém se objeví, tak je neskutečně sexy a jde tam hlavně prostě o to, jo, jsou tam detailní záběry na její nohy, na její záda, když je nahá a tak dále a tak dále. Prostě tam nejde o nic jiného, než o to, že je atraktivní pro mužský diváky a víc nehraje roli. Michel Piccoli, když už jsem ho zmínil, tak v tom taky nějak extra nehraje, ale asi mě u něj dost jako z toho vyváděl i ten anglický dubbing, jo, protože ono to v jiný verzi, nenašel jsem italskou verzi a netuším, jestli se ve francouzský nadaboval sám, ale ten anglický dubbing mi k němu vůbec neseděl. Adolfo Celli tady celkem jde, já k němu mám takovej zvláštní vztah, já ho většinou moc nemusím, jako padouch vypadá skvěle, jo, prostě se člověk na něj podívá a vidí prostě jako super padoucha, jenže jeho herecký výkon a jeho charisma tomu moc neodpovídá, jo, on hrál v tom Thunderballu a určitě byl jeden z těch slabších bondovských padouchů a hrál v několika dalších filmech, ale pak jsem viděl i nějaký, kde se mi celkem líbil a tady je to tak jako půl na půl, já bych řekl, že tady špatný není. Když není ten hlavní padouch, i když asi určitě je víc padouch než Jinko, kterýmu já jsem osobně, to je ono, právě komu tam držet palce. Jinkovi to moc nejde, protože ten Piccoli je namluvený tak jako divně a moc jako z něj nedostaneme. Diabolikovi to nejde, protože kromě toho, že teda je to takový ten rošťák, co všechno krade, tak jako moc sympatický na něm není. A kdyby to hrál, já nevím, kdyby podobný postavy hrál v té době Belmondo, že jo, takový ty rošťáky, který jsou na křížku se zákonem a tak dále. A to bylo o něčem úplně jiným, že jo. Belmondovi jsme prostě ty palce drželi, Lowovi to moc nejde. Jo.
Takže tak, no, z dalšího obsazení určitě bych zmínil Terryho Thomase, toho zase všichni známe z Velkého flámu, že jo, to byl ten s tím kýrem, tak tady hraje ministra vnitra, posléze ministra financí. A řekněme, že se mi tady jeho výkon moc nelíbí, no. Takže ani herecky to nejde, ale není to nějak překvapivý vzhledem právě k osobě režiséra. Film totiž režíroval Mario Bava a právě o něm bych se trošku asi rozhovořil víc. Mario Bava byl režisérem především hororů, a to hodně levných. A na druhou stranu je asi největší mistr, nebo jeden z největších mistrů hororového žánru v Itálii, ne-li vůbec. Začínal jako kameraman a naučil, a jak pracoval v těch levných filmech, tak se naučil tolik triků, co udělat s kamerou, že dokázal na koleně vytvořit opravdu dechberoucí záběry. Způsobením světel, zrcadel, miniatur, maket a tak dále a tak dále. Takže opravdu vytvořil si tak výrazný vizuální styl, který potom používal ve svých filmech. Jeho první samostatný film byla Maska démona s Barbarou Steelovou, což je gotický horor. Tuším, že jeden z mála jeho černobílých filmů. A určitě film, který stojí za vidění. Určitě je to z italského gotického hororu jedna z nejlepších věcí, co jsem viděl. Maska démona stojí za to. Ta byla tak úspěšná, pod názvem Black Sunday se hrála v zámoří, kde ji koupila společnost AIP, produkující ve stejné době filmy Rogera Cormena. A právě Roger Corman byl Bavou uchvácený a zasadil se o to, aby AIP nakupovala i jeho další filmy. Takže v podstatě AIP mu pomohla, aby nakopnout tu kariéru. Maska démona, pokud se nepletu, měla úspěch docela i v Itálii, takže následně Bava měl poměrně volnou ruku a v roce 61 natočil jednak, ale v roce 61 se vlastně nevrátil hned k hororům, natočil několik dobrodružných filmů, dva z nich byly s Cameronem Mitchellem o vikinzích, přičemž ten známější se jmenuje Originally Invasory a v angličtině je to, abych se nerad spletl, Eric the Conqueror. Druhý se jmenuje L'ultimo dei Vikingi a to je taky s Cameronem Mitchellem a anglicky se to jmenuje The Last of the Vikings. Tak, ale na tom možná zase Bava se jenom podílel na režii nebo nějakým způsobem s tím vypomohl, tam je ještě uvedený jiný režisér. Stejně jako u filmu Herkules ve středu země, kde hrál hlavního padoucha v filmu, který je napůl peplum, napůl horor a asi jeden z těch lepších filmů z žánru peplum, co jsem viděl, tak toho padoucha v tom hraje Christopher Lee. No a Christopher Lee se později ještě jednou objevil u Mária Bavy. Tak, to je rok 61 a pak v roce 63 Bava natočil tři filmy, nebo během 62-63 natočil tři další. Maska démona rozjela vlnu gotických hororů, takže třeba jeho kolega Ricardo Freda, s kterým předtím spolupracoval Bava jako kameraman, tak točil jeden za druhým, stejně tak jako režisér Antonio Margheriti. No a často s Barbarou Steele, s tou už Bava teda nepracoval, ale natočil v roce 63 triptych film, krátkých filmů, nebo takový povídkový film, nazvaný I tre volti della paura, nebo Tři tváře strachu, ale v Americe kvůli úspěchu Black Sunday to nazvali Black Sabbath. A zajímavostí je, že tenhle film, nebo lépe řečeno plakát, na něj viděli jistí Tony Iommi a Ozzy Osbourne a řekli si, že když se můžou lidi platit za to, aby se báli v kině, proč by si nezaplatili, aby se báli na koncertě a založili skupinu právě s názvem Black Sabbath. No a Black Sabbath je asi nejlepší to, co jsem viděl od Bavy. Tři povídky, které jsou, řekněme, kvalitativně poměrně vyrovnaný, když ta první je trošičku jiná, protože ty dvě jsou určitě gotický horory. To povídka Vurdulak a povídka Kapka vody, která je určitě to nejlepší, co v tom filmu je. A to,
To v ní vlastně, pokud se nepletu, hraje jenom jedna herečka. Ale v úplně první police Telefon hraje taky jenom jedna herečka, to Michelle Mercierová, která teď je zapomenout na nějakou Angeliku. A celým tím filmem provází Boris Karloff, který si právě zahrál hlavní roli v povíce Vurdulak. Vedle třeba Marka Damona, neplest s Mattem Damonem. Takže Boris Karloff jako průvodce i jako hlavní hvězda jedné z těch povídek. Black Sabbath určitě je to nejlepší, co jsem od Baby viděl. Ale on těch silnějších filmů má víc. V roce 63 ještě natočil Telefon byl, z filmu Black Sabbath byl netypický, já jsem se k tomu zapomněl vrátit, tím, že ten film se neodehrává v 19. století, odehrává se ve 20., i když kulisy jsou dost jako goticky taky udělaný. A hlavně hraje tam právě ústřední roli Telefon. No a takže spíše to takový thriller než horor. No a v roce 63 Bava natočil film, který se česky jmenuje Oko ďábla, což je hrozný. V originále je to Ragazza che sapeva troppo, neboli dívka, která viděla příliš mnoho. A je to v podstatě jako i napůl komický pokus o Hitchcocka v Itálii. A tenhle film je považován za první vůbec italský giallo. A já bych se mohl možná dostat k tomu, co to giallo je. Možná jste to někdo, kdo to poslouchá, ten nikdo neslyšeli. Giallo jsou filmy, které jsou částečně horory, většinou thrillery. Vlastně v Itálii je to název pro thrillery obecně. A většinou tam jde o nějakou záhadu, většinou o nějaký vraždy, přičemž hlavní hrdina nebo hrdinka většinou není od policie, ale snaží se přijít těm vraždám na kloub a na konci přijde nečekaný rozuzlení, kdo vraždí a proč vraždí. S tím, že většinou jde o postavu, u který bychom to nepředpokládali a musí být nějak ta vražda vysvětlená. S tím, že pak tam patří ještě další věci, jako třeba, že ty vraždy většinou jsou detailně zobrazený, že ten vrah na konci neujde spravedlnosti většinou tím, že zemře. A málo kdy se teda stává, že toho vraha zabije přímo hlavní hrdina či hrdinka, většinou toho vraha zabije buď zahyne při útěku před spravedlností nebo při bitce omylem nebo tak nějak. Takže to je giallo a dívka, která věděla příliš mnoho, já nechci používat ten název Oko ďábla, tak tam vlastně většina těch pravidel už je splněná. Není tam moc splněný to, že ty vraždy jsou vidět a taky je to jeden z mála giallo filmů, který jsou černobílý. Hlavní roli v tom stvárnila Letizia Roman, která později hrála ve filmu Old Shorthand, a taky John Saxon, který hrál v letčem americkým od Joe Kidda přes Černý Vánoce, Drak přichází až po Noční můru z Elm Street. No a třetí film, který natočil Bava v roce 63, je opět gotický horor, který se jmenuje The Whip and the Body, La Frusta e il Corpo, Bič a Dělo. A tentokrát rozebírá v podstatě posedlost, masochismus a tak dále. Opět v něm hraje Christopher Lee, i když řekněme, že nečekaně menší, ale za to dost působivou roli. A hlavní roli v něm hraje Dahlia Lavy, kterou asi nejlíp známe zase z Old Shatterhanda, kde hrála tu bílou holubici. Takže ta tady hraje hlavní roli hrdinky, která má vidiny právě toho, že se Christopher Lee vrátil ze záhrobí. A to je slabší film než Black Sabbath i než Black Sunday, ale asi je lepší, nebo na stejný úrovni zhruba jako ta dívka, která věděla příliš mnoho. Takže to je Bava v roce 63. To ještě byl celkem na vrcholu. Přichází rok 64 a po něm potom se šop. V roce 64 Bava natočil dva filmy, z toho jeden je western, který asi točit úplně nechtěl, na westerny on moc nebyl. Natočil tři, nebo natakle, natočil dva a pod jedním je občas podepsaný spíš omylem, než,
než že ho dopravdu točil. Tenhle točil, jmenuje se La Strada per Fort Alamo, neboli Cesta do Fort Alamo. A tam, a to není špatný western, ale je to takový béčko. Jo, není to nic jako extra. Ve stejném roce Leone pro hrst dolarů úplně jiná liga. Bava to asi nechtěl úplně točit a neměl k tomu moc jako prostředku. Obsazení spíš připomíná, že vzali herce z peplum filmů a oblíkli je do kovbojských kostýmů. Ten lepší z těch dvou filmů, co natočil, ale ten, který byl, pokud se nebyl tu v Itálii, ve své době docela propadák, protože všichni chodili prostě na toho Eastwooda, tak je Šest žen pro vraha, nebo Seidone per l'assassino, anglicky Blood and Black Lace. A to je film, kterým Bava ještě jednou ustavil, co je giallo, s tím, že tady jde o... tady jde především právě o ty vraždy v přímém záběru, provedený maskovaným vrahem v černých rukavicích a se zakrytou tváří. Opravdu ten vrah tady vypadá dost děsivě, v černém kabátě, v černém klobouku, s bílou maskou přes obličej a v černých rukavicích. A vraždy jsou poměrně brutální. A ve filmu hraje mimo jiné Cameron Mitchell, i když neúplně hlavní roli. A to je asi nejznámější z těch herců, co se tam objeví. A je to jeden z nejlepších giallo filmů určitě. Jeden z těch raných, ale zároveň poslední Bavův na dlouho a řekněme, že on tvoří takovej milník, že spousta lidí byla přesvědčena, že po něm další až byl Pták s křišťálovým peřím v roce 70. Není to úplně pravda, mezi tím byly nějaký giallo filmy, ale nejsou úplně typický. Není tam ten maskovaný vrah. Toho tam vrátil právě až Argento Ptákovi s křišťálovým peřím. Protože tenhle film neměl úspěch a nikdy Bava po něm vlastně ztratil tu svoji pozici. A další film, který točil, tak vznikal, pokud se nepletu, hodně na koleně, já jsem ho neviděl, ale jako tam fakt nebyly skoro ani kostýmy, ani kulisy, jmenuje se to Planeta upírů, což je ale dost pitný název, proti kterýmu režisér sám docela bojoval. A od téhle chvíle, přestože tenhle film ještě EIP uvedli, ale mám pocit, že po tomhle už taky oni s tím skončili. A originálně se to jmenuje Terrore nello spazio, neboli Hrůza ve vesmíru. A v podstatě dá se říct, že údajně z toho nějakým způsobem vychází Vetřelec, ale těžko říct. Já jsem to neviděl. A vyšlo to tady jako jedno z málo filmů Bavových na kazetách. Snad v něm ani není nikdo vyloženě jako známej. Barry Sullivan v tom je, no. A Ivan Rasimov. Takže po tomhle filmu už jakoby najednou začalo jakýsi prokletí Bavy. Že bral buď projekty, o který úplně nestál, anebo jeho projekty, který by chtěl udělat, tak nevyšly. Nebo byl problém vůbec, aby se dokončili. V roce 66 tady má 4 filmy, z toho jeden je teda dobrodružný, další z těch vikingských filmů, opět s Cameronem Mitchellem, tenhle se jmenuje I Coutelli del Vendetore, pardon, nebo The Knights of the Avenger, zase další film. Vzal kvůli penězům, aby přece jenom něco vydělal, režii americký komedie Dr. Goldfoot a jeho sexbomby, což je druhý díl série, krátký, s Vincentem Pricem. Takže z legend hororu sice Bava pracoval i s Vincentem Pricem, ale jenom na tomhle. Přičemž vypadá to, že nejústřednější role v tom dostali dva nevtipní italští komici, Franco Franchi a Chicho Ingrassia. Hraje v tom Laura Antonelli, ale kvůli tomu bych se na to nekoukal. Zrovna ten Dr. Goldfoot, dokonce snad pod názvem Dr. Zlatobotka a jeho sexbomby tady vyšel. Ne, nevyšel, on běžel na MGM. Vincenta Price v tom daboval Pavel Soukup. Tak, tady na ČSFD má tady podepsaný film Ringo del Nebraska, neboli, jak ono se to jmenuje v angličtině? Myslím, že taky Ringo of Nebraska, nebo tak nějak, nebo Nebraska Jim snad. Nebo Savage Gringo, což hraje v tom Ken Clark, který hrál i v tom jeho předchozím westernu, ale
Bava to netočil. Bava jenom vypomohl s nějakýma scénama, když režisér byl nepřítomný z nějakého důvodu, už nevím proč. A občas je kvůli tomu zmíněný, jako že to ve skutečnosti režíroval on a ten režisér, co je podepsaný pod tím filmem, tak jenom je tam podepsaný. Není to pravda, netočil to, a jenom vypomohl asi s nějakým natáčením. No a film, na který mu záleželo, to je film Prokletí smrti, který jeho v originální název je Operazione Paura a anglický Kill Baby Kill. A já tady mám nejradši ten český, protože ten tak nějak nejlíp sedí k té atmosféře toho filmu, k tomu, že to je nějaký gotický horor. Operazione Paura mi zní jako nějaký špionážní film a Kill Baby Kill mi k tomu taky úplně nesedí. To zní jako nějaký film typu Faster Pussycat Kill Kill, jo, co točil Russ Meyer a tak dále. Takže Prokletí smrti, ale ten film je jeden z mých oblíbenějších určitě, ale měl prokletí už v tom, že se rozpadla produkce během natáčení, takže potom štáb a herci, aby to dokončili, tak pracovali zadarmo, Bava se vzdal svého honoráře, aby to vůbec dotočili. A hlavní roli dostal nesympatický, nevýrazný Giacomo Rossi Stuart. Přičemž je teda pravda, že Bava nikdy moc na herce nějak nedbal a to, že pracoval s Karloffem a Slím, tak je v podstatě spíš bonus, než to, že by se o to nějak staral, aby tam měl co nejlepší obsazení. Jo, a zejména jeho hlavní hrdinové v těch filmech, tak jsou poměrně slabší stránkou těch filmů. Tady se to potvrzuje, za to tam máme Eriku Blank, třeba začínající pozdější hvězdu právě žalo filmu nebo hororu a tak dále. A taky westernu. Že Prokletí smrti sice moc dobře udělaný film, ale potkalo ho tohle prokletí a v kinech taky moc nezabodoval. Byl tak levný, že hudbu dokonce museli dokoupit, že ji nesložili přímo pro ten film, takže použili starší nahrávky Karla Rustichelliho a dalších skladatelů. Jinak je to film, který dost ovlivnil například Martina Scorseseho, který právě podle tohohle filmu použil postavu ďábla v podobě malý holčičky. Myslím, že to samý udělal už rok po Prokletí smrti Federico Fellini v nějakým svým filmu. V roce 68 teda Bava dostal šanci se zahojit aspoň finančně na tom Diabolikovi. Jeho styl tam je znát. Jako není to ten typický, že není to gotický film, takže není to ten film, typ filmu, který bychom od Bavy čekali, ale je to ten jeho styl, zvláště ve scénách v jeskyni, kde může konečně udělat i ty svoje nasvícení, ale třeba vůbec v práci s kamerou, v použití triku. A triky v Diabolikovi, k tomu jsem se zatím nevyjádřil, ale teď jsem se k tomu dostal, řekněme, že jsou půl na půl. Dokud se používají miniatury a makety a tak dále, tak je to super. Bava smála dokázal udělat dechberoucí scénu třeba tím, že doprostřed postavil herce někam do dálky a před kameru postavil sklo, na kterém byl namalovaný nebo na kterém byla fotografie něčeho, co se nedalo postavit. Jo, a z toho tímhle způsobem, nebo tam byly třeba nějaký i makety domečků nebo něčeho a tak dále. Jo, takže nějakých věcí třeba. Takže obrovský scény, který by jinak stály spoustu peněz, tak natočil za málo, protože jenom kvůli využití optického efektu, že věděl, jak daleko co má postavit, jak to nasvítit, jak to naostřit a tak dále. Co ale na Diabolikově špatně, tak to je, a to bude asi prosazený ze strany producenta, a to je blue screen. V 60. letech se s blue screenem začínalo, dneska je to green screen, že jo? Dneska je to v každém filmu, ale tenkrát se s tím začínalo, scény typu ježdění v autě se dělaly přes zadní projekci, to znamená, že za maketou auta bylo plátno a zezadu se na něj promítala silnice, což ve spoustě filmů je vidět, protože to není dobře nasvícený. No a aby se tomu vyhnuli, tak právě vymysleli ten blue screen, jenže tady ještě nebyl úplně dobře udělaný a hlavně když se zoomovalo, protože ten zoom vypadal trošku jinak protože se prostě nezoomoval ten blue screen,
Jo, zoomovalo se jenom to, co bylo třeba vevnitř v autě. A hlavně herci tam kolem sebe mají obrysy a tak dále, takže ten blue screen tam opravdu není povedený. On teda není povedený ani v té Barbarele, pokud vím, tak tam je taky a taky vypadá dost blbě. Ale byly to nějaký začátky, asi se jim líbilo. Některé scény, když se třeba nic v tom autě nehybe, tak nevypadají zas tak zlé, když tam ani nemají moc kolem sebe obrysy. Jo, jako je to znát, že tam, že ve skutečnosti se neřítějí po nějakých silničkách, ale že tam je, a že to je ve studiu, ale jsou tam scény, kde to je opravdu hrozný a jich víc než dost. Ale dobře, jako je to film z roku 68, začínalo se s tím. U filmu z roku 87, Superman 4, kde to je podobně blbý, tak tam už to tak omluvitelný není. Takže to je Diabolik a pak vlastně přichází, no pak už přichází období, kdy skoro už v podstatě Bava nemohl natočit nic, co by úplně chtěl. V roce 69 připravil film Il Rossosegno della Folia, což je další giallo, ten, ale řekněme pojatý trochu jinak, než jak to dělal v té době už Argento nebo Lenci a tak dále. Já jsem ho ještě neviděl, takže první roli hraje prkený Stephen Forsythe, kterýho jsem viděl nedávno v nějakém westernu a nelíbil se mi tam ani trochu, ale je v tom Dagmar, kterou taky nemusím, ale v tom Femi Benusi třeba. A je to giallo od Bavy, takže tomu bych určitě dát šanci měl, jinak obvyklý anglický název je Hatchet for the Honeymoon. Tohle vyšlo dobře. V roce 70 Bava ještě vytvořil western Roy Colt a Winchester Jack, byla to western spíš asi komedie, v hlavních rolích s Brettem Halsem a Charlesem Southwoodem. Prej to není vůbec dobrý, já jsem to ještě neviděl, tak uvidíme, no. Hudbu, kterou složil Piero Umiliani, tak jsem slyšel úvodní znělku, moc se mi nelíbila. No a v roce 70 asi ten nejznámější film, to vyšlo i u nás, se jmenuje Ostrov děsu. A je to film, ke kterému Bava ho nechtěl dělat, on ho ani neměl dělat. Bava ho dostal, v podstatě v pátek mu producenti zavolali, že ho potřebují, aby natočil film a pondělí se začalo točit. Takže třeba vůbec neměl žádný slovo ve výběru herců a jsou tam herci, který nejsou zrovna typicky jeho, v podstatě s nikým, kdo tam je, tak předtím nepracoval a potom už snad jenom s dvěma, třema lidma. Mezi obsazením jsou i dvě, řekněme, významnější osobnosti italského filmu, ať je to William Berger, známý z různých westernů, zrovna nedávno televize uvedla film Tváří tvář třeba, nebo hrál v Sabatovi, takže ten tam hraje a asi nejznámější, kdo tam je, tak je Edwidge Fenech, nebo je nejznámější mezi fanoušky Jala, že v tom je Edwidge Fenech, která v tom hraje takovou, řekněme, sexy mrchu, dá se říct, ale v podstatě v tom nikdo nic jiného nehraje. Jo, ten Edwidge je nejvíc sexy. Ten film je v podstatě taková vykradačka 10 malých černoušků s tím, že je trochu posunutá a dost do černé komedie. Na to, že to Bava převzal těsně před natáčením, tak dost se mu do toho povedlo dostat ten jeho styl vizuální. Jo, takže ten film opravdu vypadá silně bavovsky, jsou tam hodně zajímavý záběry. Hlavně doporučuji podívat se na HD verzi, nekoukat na to DVDčko, co tu vyšlo, protože tam to opravdu v tom čistém velkém obrazu to vynikne, jak je ten film pěkně natočený. Dějově nic moc, postavy nic moc, scénář celkově nic moc, takže v podstatě Edwidge, ale není v tom tolik, jak by to chtělo, tak ta to drží asi nejvíc. No a už se mi teď líbí soundtrack. Já jsem ten film viděl poprvé a nelíbil se mi to vůbec. A když jsem to viděl teď po druhý, tak jsem na tom nějaký věci ocenil. Jo, v prostředek se táhne, ale řekněme, že jako celek, ono to je asi lepší, když to člověk vidí znova, stejně jako toho Diabolika, a docení něco, co mu třeba předtím uniklo, nebo prostě když už víte, co čekat, tak už jsme k tomu tak nějak smířili vější.
Jinak ten film Ostrov děsu v originále Cinque Bambole, Perla Luna d'Agosto, neboli Five Dolls for an August Moon. Takže film, který potom Bava teda se stříhal, ale moc rád ho neměl, víc si dal záležet na svém. V dalším filmu, to je Krvavá zátoka, ta tu vyšla na DVDčku dokonce dvakrát. A jednou v té kolekci, o které už jsem mluvil, jednou o společnosti Řitka. Originále Ecologia del Delito nebo Reazione a Catena, oni jsou i dva italský názvy, anglicky buď jako Ecology of a Crime nebo Carnage a nejznámější asi jako Bay of Blood. Taky koukám název Twitch of the Death Nerve, Bloodbath a The Last House on the Left Part 2. Wow. Krvavá zátoka je další černá komedie, tentokrát si k ní Bava udělal i kameru a zase je to film udělaný hodně na koleně kolem dvou domů a maličkýho lesíčka, z kterého Bava dokázal udělat poměrně velký les kolem zátoky, a Krvavá zátoka určitě stojí za to, jako je to dost brutální film. Efekty dělal Carlo Rambaldi, později dostal Oscara za snad za E.T.ho. Za E.T.ho, myslím. No, takže odborník na speciální efekty, který původem z Itálie a potom dělal i v Americe. No a opravdu ty krvavé efekty tady vypadají hodně dobře. Tak dobře, že dokonce některý ty vraždy vykradli do pátku 13. dvojky. Ale tam to nevypadá tak dobře. Děj nestojí sice za moc, ale dá se zase na podruhý lepší než na poprvý. Řekl bych, že o dost. Taky se to viděl. K roku 71 tady má Bava ještě film Pante Volte que la noté, který, což je erotická komedie, i když bez sexu přímo, ale taková, řekněme, lechtivá komedie, Four Times That Night, čtyřikrát ta noc. A je to v podstatě taková historka, která je vyprávěná z několika různých úhlů pohledu, jako v Rashomonovi. A Bava to natočil už někdy v roce 68 a do kin se to povedlo dostat až v roce 71 nebo 2. Takže ten film, tohle je jeden z těch filmů od Bavy, který měli dost smůlu. Bava tam musel, Bava tam prostě se to nepovedlo distribuovat hned, byly tam nějaké finanční problémy, nějakou dobu to leželo. Není to ještě rekord. Rekord je film, ke kterému se dostanu za chvíli. Tak v roce 72 natočil ve spolupráci s Celý Baron, hlavní roli hrála Elke Sommerová a Joseph Cotten. Původně tam Bava chtěl Vincenta Price a ten to odmítl. Je tady, koukne si tady proč. Každopádně je to film, neviděl, běžel tady snad dokonce na nějaký kabelovce, mám pocit. A originále Lee Orrory del Castello di Norimberga, anglicky Baron Blood. A Vincent Price to prostě odmítl, Ray Milland to taky odmítl, Joseph Cotten to vzal, přestože to nikdo nečekal. S Elke Sommerovou si pravděpodobně Bava docela rozuměl, takže ji obsadil do svého dalšího filmu, který se jmenuje Lisa and the Devil, neboli Lisa e il Diavolo. A tam hraje vedle Elke Sommerové ještě hlavní roli Telly Savalas. A je to v podstatě takový film, řekněme, o vymítání, ale ještě to není Vykrádačka vymínače ďábla. To z toho udělal až producent. Protože jako Lisa and the Devil se mu to nepovedlo dát do kin, tak to přestříhal a vydal pod názvem La Casa del Exorcismo, neboli House of Exorcism. A tam přitočili nějaký scény, které měly právě být vyloženě na vykrádat toho vymítače ďábla a celý to nějak přestříhali. Takže ta původní verze se tuším dostala k divákům až někdy mnohem později. Ale aspoň se nějaká verze dostala k divákům. V roce 74 totiž Bava natočil ještě thriller s názvem Cani Arrabbiati, Rabbit Dogs, Vzteklí psi, což je kriminální film, řazený do toho subžánru Eurocrime, policiotesky, a z herců nejznámější asi George Eastman. Tenhle film Bava natočil a
pak ležel 20 let, víc než 20 let, prostě někde v policii, v archivu a nebyl dokončen. Nešel do kin, nepodařil se sehnat peníze. Až tuším v roce 1996 dal Lamberto Bava, syn Maria Bavy, dohromady nově nadabovanou a ozvučenou verzi pod názvem Kidnapped, která ale údajně je strašná. A pak teda byl dokončen ten film podle původních záměrů a vyšel na DVDčku, takže až vlastně v nový době je dostupný k vidění. A se nedožil vůbec toho uvedení. Poslední film, který natočil, je horor s názvem Šok. To tu taky vyšlo na DVDčku. A tam asi nejznámější z obsazení je Daria Nicolodi, která hrála ve filmech Daria Argenta a byla i jeho manželkou. Tak to je poslední, co dotočil a to pak zemřel v roce 1980. Takže mluvili jsme trošku o obsazení, mluvili jsme o tom filmu, mluvili jsme o ději. Jak jsem říkal, ten film není Diabolik, když se k němu ještě jednou vrátím na závěr. Diabolik není film, který by byl nějak extra dobrý. Jo, chybí mu v podstatě především dobrý scénář. S lepším scénářem, možná lepším obsazením trošku, co se týče, dejme tomu, přeobsazení Lowa a Melovy. I když Melovou bych nechal do Lowa. A jo, on vypadá dobře, ale prostě možná je to i tím scénářem, že s ním prostě nemá co dělat. A takže nic moc. V podstatě nevybočuje nad ty další filmy a jako je právě Kriminál, Il Marchio di Kriminál a tak dále. Z toho žánru Eurospy, který, kam se to řadí, i když nevím úplně, jestli to sedí. Jo, návaznost na Bonda tam je, ale u těchto těch maskovaných superhrdinů, ať už jsou z komiksů nebo ne, tak si myslím, že ten tohle označení není úplně správný. Tak každopádně Diabolik by měl být ten, taková ta vlajková loď. Jo, Diabolik vypadá jako takový to nejznámější, nejvíc zásadní, to, co by z toho žánru měl každý vidět. A není tak dobrý, jak by mohl. A řekněme, že jsem viděl filmy, které mě pobavily víc, i když jsou to větší Bčka. Ale Diabolik je taky Bčko. Jo. A nemají tak známý obsazení, nemají tolik, tak nemají ani ten rozpočet toho Diabolika, ale pobavili víc, jo, ať už jsou to, jasně, jsou filmy, které mě pobavili i tím, jak jsou tupí, jo, třeba dvojka Super Arga. Ty komiksové adaptace vůbec mají smůlu. Ten Kriminál je v podstatě na stejný úrovni, jak ten Diabolik. Ten se mi teda na poprvý nelíbil zase vůbec a teď po druhý se mi líbil trochu víc asi. Asi zase, čekal jsem, věděl jsem, co čekat, jo, čekal jsem to horší. Při prohledávání IMDb jsem zjistil ještě pár docela zajímavých věcí, které bych ještě tady zmínil. Například to, že Mario Bava nebyl první volbou pro režii tohle filmu. První volbou byl režisér Seth Holt. Já jsem tohle jméno nikdy neslyšel, takže se podíváme na to, co třeba natočil. Zemřel poměrně raným věku, natočil třeba film Danger Route z roku 67, což je film s, jo, Barbara Boucher v tom hraje, Harry Andrews, Diana Dors, Sam Wanamaker, Gordon Jackson z Profesionálu, takže nějaký britský zřejmě špionážní film. Pak ještě natočil film pro Hammer, který se jmenuje The Nanny z roku 65 s Betty Davisovou a film Taste of Fear, rovněž horor, tentokrát s Christopherem Leem. Seth Holt ale natáčel tak, že se to producentovi Laurentisovi nelíbilo, takže ho vyrazil a najal Maria Bavu. Dal mu rozpočet 3 miliony dolarů a Bava, jak už jsem o tom mluvil, nebyl vůbec zvyklý takovýhle rozpočet používat. Takže natočil ten film prostě za 400 tisíc a zbylo strašně moc peněz. A De Laurenti se to natolik ohromilo, že Bavovi řekl, hele, tak natočíme druhý díl za ty peníze, co zbyly, a Bava to odmítnul.
nelíbilo se mu to, nechtěl to dělat. Ono s De Laurentisem se dalo poměrně těžko vidět, kdo s ním pracoval, tak na to takovým způsobem vzpomínal. Co se týče obsazení, tak taky John Philip Law a Marisa Milová nebyly první volby. První volbou byl pro Diabolika Jean Sorel, herec francouzský, známý z různých italských filmů té doby, ať už to je film Unasu Alvera, Lucia Fulciho, kde se právě sešel s Marisou Milovou. Mimochodem, tenhle film je dostupný z titulky na Netflixu. Dál třeba další Fulciho film Elizabeth in the Woman's Skin, případně Krátká noc skleněných paněnek, což je film, který se točil v Praze. No a ten potom byl nahrazen tedy Johnem Philipem Lowem, potom co se sešel tedy s producentem a s režisérem, s Bavou, který byl ohromený tím, že Low si dal práci, vyhledal si ty komiksy, přečet si je a zaujalo ho údajně, že nejzajímavější část Diabolika je jeho obočí, takže se naučil různý grimasy dělat s obočím a tak dále. Evu měla původně hrát nějaká modelka, kterou ale vyrazili, protože byla neschopná, a nahradila ji na nějakou dobu dokonce Catherine Deneuve. Jenže jak Bava, tak De Laurentiis se shodli na tom, že přestože Deneuve byla díky Krásce dne velký jméno už v té době, takže prostě pro tu roli nebyla úplně vhodná. Takže ji vyhodili a nahradili Marisou Melovou. S tím ale, že Catherine Deneuve se v tom filmu, ne, ve filmu se neobjevuje, ale v jednom traileru se zůstal prostě jeden záběr s ní, kde je natočená. Tak, takže to jsou zajímavosti k tomuhle filmu z IMDb. No a o čem jsem nemluvil u Diabolika vůbec, Ježíš Maria, je soundtrack. Poprvý a naposled Bava tam pracoval s Ennio Morriconem. A ten soundtrack je dost takový cheesy, ale je super. Sám o sobě je super a k tomu filmu se hodí. Bohužel ten soundtrack nevyšel nikdy oficiálně. Takže i když si ho můžete koupit na LPčku, tak jsou to prostě ty vystříhaný z filmu. Takže tam není to v úplně nejlepší kvalitě a může tam zaznít nějaký zvukový efekt nebo věta. Což je hrozná škoda, protože třeba jsem si některé skladby stylně oblíbil, třeba skladbu Underwawa, která zazní ve filmu v pasáži, která není moc zapamatovatelná, ale díky tý Morriconeho hudbě je strašně, se dá prostě dobře přežít, jo, jde o pasáž, jak Diabolik táhne to ukradený zlato do svojí skříše a ta Morriconeho hudba je prostě super. Je úplně jiná než to, co dělal v Questernum nebo tak, ale zároveň přesně zapadá do toho, co dělal v té době. Ústřední písnička Deep Deep Down, ať už v anglický nebo ještě radši v italský verzi, ta vyšla jako jediná na singlu, takže ta se poslechnout dá. No, takže ten soundtrack je na tom určitě to nejlepší. Jo. Pak ty kamerové hrátky, některé obrazy, využití třeba širokouhlý čočky i v tom neširokouhlý formátu, jo, ale ten scénář to prostě táhne dolů. Takže Diabolika spíš bych doporučil lidem, který to vyloženě zajímá, než jako komukoliv, že by se na to měl nutně podívat. Tak. Já bych ještě na závěr zmínil to, že v roce 2021, tedy loni, natočili Italové nový filmový zpracování Diabolika. Pokud vím, tak byl i kreslený seriál, ale teď vyšel nový film a nevypadá úplně špatně. Jako, když jsem to zjistil, že to bude, tak jsem se to trošku děsil, ale viděl jsem trailer, ten se mi docela líbí, takže na to se asi podívám. Z herců vyloženě nikoho neznám, ani z režiséry neznám, že jo, tak současný italský film moc nesleduju, ale pokud se nepletu, tak herečka, co hraje Ivu Cantovou, tak je v Itálii v současné době populární, jmenuje se Miriam Leone, takže asi to nebude špatný. No. Jako z herců tady, když kouknu na seznam, tak neznám nikoho. Jo. Ale to nemusí být špatně.
Ten film je teda delší, má přes 2 hodiny, ale uvidíme. Jako ten trailer vypadá dobře. Kdo ví, třeba to bude lepší nedodatková verze. Ta má sice svoji 60. atmosféru, ale to neznamená, že ten nový film třeba nemusí být lepší. Nebo není. Nevím, uvidíme. Tak, no a to by bylo asi všechno. Koukám, že už nahrávám zase víc než hodinu. O dost víc než hodinu, takže abych to nějak neprotahoval, tak se pro dnešek rozloučím. Zase, ať to nemám delší než ten film samotný. Kecám už dlouho. A někdy příště se zase uslyšíme. Whoa, whoa, whoa.